Zdravím vás u dalšího videa z hry Alan Wake. A máme teďka následovat stopy krve. Tak jsem zvědavý, kam až nás to zavede. Entelis. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions, inspiration for the story that would lead me deeper. So. I had a real idea, a new story thread. I changed the story, and with that, the dark place changed. Some fed came looking for the cult, but it was a trap, a satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. Cože? To začíná být docela dost ujetý. Federal agent had come here looking for answers. All he found was a fate worse than death. Takže my se můžeme měnit už nejenom lampou, to, co se děje kolem, ale i tím, jakože co Alan zrovna napíše. The cult reenacted the murders of Alan Wake's crime bosses.
I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence, their twisted Bible. Zase nějaký duchové jdou. Ale máme další Word of Power. Aha, dobrý, tak tady jsme získali nějaké věci do zásoby. Kam teďka se máme dostat? Co se to tady děje?
Teď máme světlo. A máme jít naspět někam. Do zatopené místnosti. Takže odsud jdu úplně pryč. Ah, semka to bude. Co najdeme tady. Hey, Alan. Tim Breaker. In case you don't remember again. I know, but I'm not remembering more now. It's good to hear, man. How's your search for Mr. Jordan going? It's not great. This dream we're in. Putting a lot of roadblocks in my brain. The sketch you have does look like the door I know. The talk show host. All I know is the door has something to do with what's happening to me. And it knows that I am. He's like some sadistic mastermind torturing me. But you think this is a dream? I'm not ruling it out. You know, my dreams have always been incredibly vivid. They feel real until the second I wake up. In dreams, I'm often someone else. A different person with a different name living a different life in a different world. I'm something else. Takže tady máme mapku. Ještě můžeme s ním mluvit, asi ne už.
Jo, odsud jsem přišel. Tam taky něco bylo úplně na začátku té Caldera Station. Můžeme se tam jít ještě podívat. No už zase droply FPS úplně nesmyslně z ničeho nic. No, vyzbíráme si tady ty power-upy. Aha, no fakt, že tady něco je. Jdeme pryč. Zajímavý. Mě to vždycky drží pryč. Tak teď, když máme mapu, tak můžeme jít vyzbírat ty itemy, co tady různě potkáme. Teďka už jdeme dovnitř do toho tunelu. Nebo spíš do těch prostor. Co jsou tady osvětlených. A jdem se tady rozhlídnout. Co to bylo za šmejda? Ten byl pěkně zákeřný. Takhle vyskočit spoza těch dveří.
to a nevím, jak mám na ukázku. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. No jasně. A ono se to řekne, že to mám přepsat. Na horší to bude províst. No vypadalo to, kdyby šel po mně teďka ten duch. Co tam to ukazuje? Aha, tady je šipka další. Tady je. Co tam? Teď tam nic není. Musím tady najít něco novýho. Ale co to bude? By tady možná mělo být nějaký to echo zase.
this out on the plot board. Cože? To je blbost. Co se tady změnilo? Je tady něco jinak vůbec. To tady řekne. Co když ten příběh ještě připíšem? No, to jsou dveře.
taky něco mělo být ještě. Čeho jsem si tady nevšiml? Asi ničeho. Se něco nepohne tady. On už ale má trochu problém s tím, co je realita a co ne. Word of power. Sice přesně nevím, kde, ale šipka ukazuje sem a sem. To si dělají srandu, to je akorát za tím dřevem. To zkusím obejít. Ten jde po mně, šmej. Už si dají pokoj. Vypadá, že už jo. Tady nic nemáme, tady je mapa. A to není asi mapa, kterou bych mohl použít. Se dá ještě níž.
Aha, tady máme zase save point. Můžeme ještě jednou a jdeme se mrknout k tomu světlu. A chtěl bych ještě sem, tady se možná půjde dostat k tomu World of Power. Asi ne. Asi se k tomu zatím nemám dostat. To nemá, jdeme dál. A tady tu hru by měl člověk hrát tak nějak v kuse. Protože jinak zapomene, kde byl. No, budu to muset použít asi někde nahoře spíš. Budu se muset vrátit. Tam je tolik těch light shiftů. To se mi nějak nezdá. To budu muset zkusit dostat přes to.
Mám dokonce dvě světýlka. Tak a můžem dál. Ale dál. Super, tohle je trošku na hlavu, ale jde to. A už mám otevřeno. Co tady? Tady by taky měl být nějaký další. Nějaký další Words of Power. Mě nevím, nevím, jestli budou další, co budou točit. Tady je. Jsem to sebral. Asi jo. Asi už to budu mít sebraný. Vypadá to. Už to zmizlo. To by taky mělo být nějaký. Ale tady to je. End of the line. No, tak to je dobře. Už teď již chci vypadnout. Nedá se tam dostat. Jak je to možný? No, mám to tady zase nějak popřeházet.
No, vypadá to v pohodě, že tady nic není. Je tady něco special? Ale nějaký růd si tady můžeme pobrat, jestli tam něco bude. A oh. Tak přeměníme scénu. Divný. Hideout toho vražedného klanu, jo. Tak to je dost drsná věc. No je tady ještě něco. Vypadá, kdyby tady nic víc nebylo. A teďka nemůžu do toho. Teďka nemůžu do toho vlaku.
to přepíšeme a teďka bych měl moct v klidu zpátky. V klidu, jdeme zpět. No ještě by tady mělo být jedno světlo přece někde. Ne, musíme jít dál. A musím tam dát takový příběh, který bude mít otevřenou tu část, abych mohl projít. Což tuším, že bude ta FBI. Jde to pořád. Já to nechápu. Tudy bych se měl dostat pryč.
Aha, to mě říkáte, já jsem si to nevšiml. Tady je echo. Normálně takhle na stropě skoro. To nezní vůbec dobře. Mám dokončit rituál, jo. Aha. Jo, už máme otevřenou cestu. Mám takový dojem, že to budu potřebovat. Nebo ne? Jo, poberem si ty věci. To je super, mě tady zavřeli do vlaku. Šmejt jeden, jak šel po mně. Kde za těma dveřma by měla být. World of power. Ale zda někde bude safe, tak už to ukončíme.
A ono už bude asi končit kapitola. Bych to tak typoval. Takže by to už nemělo být nějak na moc dlouho. To je tam ale complete ritual. Tak to chci vidět jak. My se přece tady těch rituálů nějak neúčastníme. No nic není, OK. Tady je zase nějaký echo, tak si to poslechneme. Jsem mu ustřelil koule. Všechno. To je šmej. Jdeme dál. To tady, the word of power. Proč se na ně nedá kouknout normálně, to by mě zajímalo. Nic jsem mě tady přesto viděl, ale nechápu, proč je nemůžu vidět. Jsme zase tady na začátku. To možná bude ono. Že se mám dostat zpátky a teď změnit scénu na ten rituál. To bude ono. Ale to tak mělo skončit. Já myslel, že jsem měl utíkat. Nebo?
Ne, nebo nic, je to součástí. Děje. Nebo ne? Tak přece jenom ne. Přece jenom se to mělo změnit. Pryč. Jelej. Kdyby se to na mě nemělo dostat, doufám. Už může mít. Tak to jenom zkusit projít. Tak to by mělo už být konečná. Ajaj. Přidej, přidej. Přidej, ale ne. O, tak to bylo těsné. Co to je? Jak se to prolíná úplně ty obrazy? Co to hraje s náma na realita? Ale teď se nám potkaly ty dvě hlavní postavy. Ellen Wake s agentkou. S agentkou Sáru. Nebo Ságou. Tady máme konec téhle kapitoly. No, máme tady pokračovat, ale to bude zase v další epizodě. Díky za sledování a za podporu, mějte se pěkně a čau příště.